Rychlá, velká, ohromující. Taková jsou auta a výkony v Monster Truck Show, kterou jsme měli možnost vidět začátkem srpna na Letné v Mimoni. Dospělým se tajel dech, děti výskaly nadšením. Bylo na co se dívat. Dnes jsme se přišli podívat na Monster Truck Show. Já mám u mikrofonu pana Zelné Tomáše. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste ředitelem, majitelem a vůbec organizátorem celé téhleté akce, tak pojďte nám ji představit. Takže přijeli jsme sem do Mimoně, dneska máme teda vystoupení od 7 hodin, trvá zhruba tak hodinku to vystoupení, skládá se, začátku jezdíme smyky s autama, kluci mi lezou na střechy, s nima se dělají smyky, pak se jezdí po dvou kolech, všelijak mi kluci prolejzají z okýnka do okýnka, lehají na střechy, nakonec vozí mi z publika potom diváky, to pak uvidíte všechno. Raz, dva, tři a zatleskáme dál. Pak se děláme přes oheň takovou jízdu, kotrmelec autem v druhé půlce a na konci s těma dvouma velkými autama přejíždíme přes malý auta. Tak vy jste začal tak dramaticky, takže máme se bát. Stalo se třeba, že se i někomu něco stalo? Tak nemusíte se bát, jako musím zaklepat. Mně se teda stalo, ale je to dlouho. Při tom kotrmelci se mi roztrh pás, tak akorát na ruce 7 stehů, ale jinak jako dáváme pozor. A pojďme od začátku. Jak vás to vlastně napadlo? Protože není asi úplně zvykem, že si člověk pořídí něco, co mám já tady za sebou a vy to máte ještě ve dvou podobách. Takže někde musel být ten nápad, někde musela být ta prvotní myšlenka. Jasně, já jsem teda původně jsem chodil normálně do školy, na gymnázium, sportovní gymnastiku vrcholově 11 let, pak jsem skončil s gymnastikou a přišli lidi od cirkusu, tak jsem 11 let jezdil s cirkusem po světě. Stáli jsme takhle v Německu u moře s cirkusem. A vidím, že vlastně něco takového Němci tam pořádali, přijeli tam vedle na parkoviště, tak říkám, jdu se podívat, co příští rok budu dělat. Bylo léto, no, tak jsem to vlastně v zimě začal dělat a už to dělám 15 let, 15. sezónu. Takhle. Co to vlastně na začátku znamenalo? Já bych ani nevěděla, kde si, jako tyhle ty auta bych věděla, kde si mám pořídit, asi ne s tím motorem, který tam máte vy, ale tohle bych vůbec nevěděla, kde mám vzít. Jasně, takže člověk má jako hodně známý, potom v Německu jsme jezdili spousty let, takže mezi těma, jak se říká, komediantama, jo, takže tam má známý, takže tam jsme prostě se nějak tak poptali, já jsem to vlastně dělal od manželky s bratrancem, jsem začal, 8 let jsme jezdili spolu a teďka s 7. rokem nebo 8. vlastně jezdím sám. Jsme to dali dohromady, sehnali v Německu, teda byli jako přivezli, takovým doma jsme to dodělávali vlastně, no pak jsme ještě jednoho stavěli doma a já mám teda ještě jednoho na zahradě. Místo kaktusu. Jaké to je, protože určitě nejste jediná show tohoto druhu, předpokládám, že samozřejmě jak ti lidé zjistí, že to je zábavné, tak se toho chytne víc lidí. Jste konkurenceschopní nebo je to pro vás třeba těžké obstát v tomhle prostředí? Tak jde to, teda momentálně jsme tady 4 v Čechách, jo, teda vlastně my jsme se rozdělili s bratrancem, on jede, já jedu, ale oni všichni ty 3 teda naštěstí buď jedou Polsko, a nebo občas i Slovensko, no, takže my mě jako, jsme se taky jako by domluvili, že prostě já budu po Čechách, já do Polska nepojedu, oni mi nepůjdou jezdit tady, vlastně, protože Polsko je veliký, že jo, to je 6x takový jako Čechy, takže tam se uživějí ty 3, tam se nepotkají, no a plus minus občas na Slovensko, teda v obrok jezdíme, no tak občas se tam potkám, snažíme se domluvit, z začátku to nebylo ono úplně, že jo, když jsme vyjeli, protože jeden to už dělal, že jo, my jsme byli druhý, pak třetí byl, že jo, takže z začátku, ale tak když se člověk domluví, tak jsme tady 4, no tak by to, tak to jde celkem. Okay.
Jaký je váš rok? To možná i pro lidi, kteří vás dneska neuvidí nebo to nestihnou z nějakých důvodů, jsou dovolené, docela je teď taková exponovaná sezóna. Tak kdy vy vlastně začínáte a jak funguje ta tour? Vracíte se třeba na nějaká ta místa? Začínáme většinou tak v březnu, půlka letos jsme začali 20. března se mi zdá, záleží na počasí, jak vyleze sluníčko, tak vyrážíme a končíme zhruba tak v půlce listopadu, no, zhruba těch 8 měsíců a to prostě jedeme důr, bez přestávky, maximálně máte třeba jeden den v měsíci nebo dva dny, to už je jako hodně, že máte jakoby volný den, to je spíš ale takový, že buď máte daleký přejezd, že jedete třeba z města do města 100 km, že tam nic není, anebo se stane, že něco vypadne prostě, no, ale říkám, jezdíme, děláme 200-220 vystoupení za tu sezónu. A když jsme u toho, vy jste tady říkal, že tady budou ty kaskadérské kousky, jestli tomu tak mohu říct. Mluvil jste kluci, muži, samý muži. A já jsem si vždycky myslela, že auta, ty jsou vždycky v kombinaci s krásnými ženami. Že na tom bude ležet nějaká taková blondýna nebo brunetka nebo něco tady se bude jako přehazovat, ne? Nemáme. Jezdila s námi, ale tak 4 roky. Holka taková nám tady pomáhala, tak jezdila, když jsem jezdil po 2 kolech, tak na střechu mi lehala, ale nemáme. Holky, je to chlapská práce. Tady jde o to vlastně. To vystoupení už je takový vlastně to třešnička na dortu, jako kdybych to řekl, ale prostě tady jde o to postavit, převést to, udělat ty věci, prostě všechno dokola, postarat se o to, vlastně to postavíte, no a pak máte hodinu vystoupení a zase to zbouráte a jedete dál, no. O co smutnější budou páni, o to nadšenější budou děti. Tak a teď pro ty, kteří vás dneska neuvidí, kde vás mohou vidět příště, anebo kde to vlastně můžou i najít? Na Facebooku to najdete, tam je Monster Truck Show zelená i, no, na konci. Výborně, no tak. My se na to jdeme podívat. Děkuji, pane Zelnej. Mějte se hezky, naschledanou. Naschle, díky, děkujem. Turkáni, co tady napadnou?